Dobrý den, vážení a milí přátelé. Zdravíme vás od krásné Halinky srdíčkové. Tak a Halča tam seděla na takovém úžasném místečku. Teďka mi skočila tadyhle do koruny stromu, tak uvidíme. Budeme se snažit natočit o Halince videjko. Jestli ještě nebyla ve velikonoční nadílce, tak ji začleníme do nadílky. Já to zmiňuji často na videjkách, že teta ty vlastně předtáčí ta videjka. A Halinka je úžasná kočička. Úžasná kočička, ona je lehce opatrná. A ta opatrnost vznikla tím, že v podstatě, když jsme Halinku měli v průběhu času ještě léčenou na autoimunitní zánět v tlamičce a ten ji potrápil, tak jsme ji často měli na vyšetřovacím stole. Jinak je to mladá, krásná kočička, pochází z Prahy a do útulku přišla tak, že v podstatě nemohla papat, bolela jí tlamička, zjistilo se, že tam má prasklou stoličku, ale ona absolvovala časem, protože najednou se přidružovaly prostě potíže v tlamičce a velké potíže, autoimunita tlamičky, ona musela dočasně brát i kortikoidy a vlastně až když přišla o všechny zoubky, tak má definitivně klid od těch vlastně zánětlivých procesů, se kterými si užila své a my jsme za to rádi, že má klid, ale bylo by fajn, kdyby tahle ta prima holka našla nový domov v bytových podmínkách, protože ona je mladá, krásná, lehce opatrná, jak říkám, my jsme ji vlastně potrápili i tím věčným vyšetřováním na vyšetřovacím stole, kontrolami a já nevím, co všechno. Takže věříme v to, že a ona už je kamaráčtější i tady v té skupině, jo, když ji nic neděláme, protože ona už dlouhodobě po kompletní revizi zoubků vlastně nemá problém s tou autoimunitou tlamičky, vůbec nemá záněty, je zdravoučka, krásňoučka. Takže věříme, že kdyby jí dal někdo dostatek času a že by to netrvalo dlouho a Halinka by se kamarádila, určitě by uvítala nějakého kočičího kamaráda doma, to je jasná zpráva, jasná věc. Je to moc krásně zbarvená holka. Musím říct, že je to kráska, krasavice. A nám odešlo do nových domovů spousta těch opatrných kočiček, vyspirátka a dalšího, které jsou úplně teďka mazlidla největší. Takže neubírat šanci tady těmhle lehce opatrným kočičkám, ani plaším kočičkám, přátelé. Někdy fakticky jsou velké věci, se dějí v těch nových domovech, v nových rodinách a tak dále. A Halinka vás zdraví, mějte se krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase, ten sedí.